Ahoj, dobrý den, nazdar, vítáme vás, dobré ráno samozřejmě. Pardon, já jsem to neslyšel, to je moc velký hluk, každopádně já jsem Matěj a vítám vás na Ulita for Dance 2015. Já jsem Nikol a budeme vás tady dneska provázet celým tímhle dnem. Jako první si řekneme základní informace, abyste věděli nějaký pikantnosti. Ono těch pikantností, my to říkáme každý rok, ale letos je to takový malinko specifický už. Paní pořadatelko, tady máme dotazy, jestli můžete jenom je... Zaplatili jsme lístky, můžete mi říct, kam nás všechny posadíte a kde budou tancovat děti? Za co vám máme platit 100 korun? Smějte se, můžete mi to nějak vysvětlit? Druhá věc. V Drustu jsou až 25 dětí, můžete mi říct, že těch 25 dětí tady jsou konstrukty a všem okolí budou tancovat? Jestli vám myslím prsknout? Ale koupíte se, když tam máte další 150 dětí. To my máme já vás žádám, abyste nás posadili. Ten, kdo má lístek, nás tady posaďte všechny rodiče, všechny bez výjimky. Jsem zvědavý, jak ty děti budou naštvat. Můžete mi vysvětlit, proč jste to dali do takového malikou chápu? Já mám taky 100 000 Já si myslím, že už teďka s tím bohužel nic neuděláme, musíme jakoby pokročit. My nemáme platit, ale vy si to tady odjedete. Tak dobrá. Takže kdo má zaplacený lístek, pojďte. To je jednoduchý. Zaplatili jsme, zaplatili. No, klidně se posaďte, nějak to vyřešíme. Já si myslím, že máme bohužel problém, že se sem všichni úplně tak nevejdeme. Zase na druhou stranu můžeme udělat menší logistiku, která nám trochu pomůže. Že bychom po tanečních choreografiích společně s tanečníky, kdo už je nepotřebuje třeba vidět, nebo kdo už se o další taneční choreografie nezajímá, můžeme jít s nimi ven. Rozhodně, rozhodně. Uznávám, že jsme se v tomto velmi sekli, omlouvám se, je to všechno pořád, omlouvám se za to. Máme dvě možnosti. Můžeme to skrečovat a můžeme pokračovat. Já se svého honoráře úplně klidně vzdám. Protože já tuhle soutěž mám rád. A myslím si, že já to chápu a myslím si, že právě pro ty děti tu soutěž děláme. Já vás chápu, ale teď už bohužel s tím nic neuděláme. Dobře, spolu se pobavíme, já se za všechny komplikace omlouvám a pojďme to jenom nastartovat, ať tedy dnešní aspoň takhle bohužel vyřešeně nevyřešený den spláchneme a je to za námi. Každopádně dnešním dnem proběhne 28 tanečních skupin, 72 choreografií, já si myslím, že sem vlezou. Už jsme se vlezli minule do ještě trošku menšího parketu v Sasazu, kde byly sloupy o trošku blíž. Myslím si, že to nebude problém. V 15 kategoriích se všechny skupiny představí a dokonce nám pan Bundil, který nám vyrábí naše kované zlaté trofeje, dnes na dnešní den udělal takovou speciální inovaci, že nám dokonce některé postříbřil a poznatil, tak aspoň máme se na co těšit. Teďka jenom ještě další informace. Tak aby toho nebylo málo, tak ještě dofunguje mikrofon. Každopádně nebudeme to zdržovat, rychle si ještě řekneme partnery akce. Finanční podpora hlavního města Prahy,
prostory Studio Alta, ceny jsou dedikované trofeje, jak říkal Matěj, pořadatelem je Ulita, což je centrum volného času pro všechny. A teď přichází na řadu představit porotu, abyste věděli, kdo bude vaše děti hodnotit. Já představím velmi v rychlosti Zizo. Zizo od malička tancuje soul, jazz, funk, hip-hop a v současnosti je členkou pražského projektu AVA a Jet Dance Company. Ona nám není vidět moc. Tak, a jdeme dál. Jako další je Michal Černý, což je tanečník, choreograf, bydlí v New Yorku, přijel teďka na nějakou chvíli do Prahy, je členem House of Ninja a projektu AVA. Michal, mávej! Další je Elička Bolečková, tanci se věnuje od svých 8 let, věnoval se základům moderny, baletu a přitom si oblíbila street dance. Bývalá členka Out of Bones, v současné době je členka projektu AVA a taneční doprovod dělala interpretům české i světové scény, jakožto i všichni ostatní porotci. Jako další je Magdalena Šiková, což je tanečnice, choreografka, členka AVY a samozřejmě patří do profesionální skupiny JAD. A poslední je Silvia Ralasová, tanci se věnuje od svých 15 let, je Slovenka, taky členka projektu AVA a Imperial House of Wekin a Jet Dance Company. No a teď už pojďme na to, protože čas nás teďka neúprosně tlačí a půjdeme na první tanční choreografii ADA Kunletice. Pekle, choreografka Jana Večerková, Hobby Street Show. Pojďme na to.